Zdravím vás všechny u rybího videa. Tajvan v poslední době čelí novému a velmi zvláštnímu problému. Lidé si stále častěji mění své jméno na slovo losos. A ptáte se, proč tomu tak je? No důvod je docela vtipný. Pokud se vám toto video bude líbit, zanechte prosím pod videem like, abychom věděli, že v tom, co děláme, máme dále pokračovat. A samozřejmě do komentářů napište, co si o celé situaci myslíte vy. Nechali byste se také přejmenovat kvůli pár výhodám? Takže jdeme na to. Myslíte si, že neexistuje nic, jako je oběd zdarma? Pro jídlo zdarma jsou mnozí lidé ochotni udělat prakticky cokoliv šíleného. Jedna tajvanská restaurace uspořádala promo akci, kterou způsobila, že více než 100 lidí si změnilo své rodné jméno na tajvanské slovo označující lososa, tedy přesněji na salmon. Všichni lidé požádali o změnu jména z jednoho prostého důvodu. Sushi dům Ankido Sashiro nabízel neomezené množství sushi pro kohokoliv se jménem losos. Místní obyvatelé a úředníci celou situaci označili jako lososové šílenství, i když promo akce jasně uváděla, že vyhraje pouze prvních 10 účastníků soutěže, tak další a další lidé žádají o změnu jména. Náměstek ministra vnitra Chen Cunsven ve svém prohlášení uvedl, že v současné době je místní vláda na restauraci velmi naštvaná, jelikož tato změna jmén je plýtváním časem úředníků a způsobuje zbytečné papírování. Dále náměstek ministerstva vnitra ve svém prohlášení prosil všechny lidi, aby dbali svého dobrého jména. Na Tajvanu si lidé mohou legálně změnit jméno celkem 3x. To znamená, že mnozí z těchto lidí promrhají 2 pokusy jen na to, aby si změnili jméno na losos a podruhé zase zpět. I přes místní pobouření zůstala restaurace Ankido Sushiro po celou dobu velmi oblíbená a návštěvnost se zvýšila. A i ostatně já si myslím, že neexistuje lepší propagace nebo promo akce. I když je celá promo akce u konce, tak stále chodí úředníkům žádosti o změnu jména. Mezi ty nejpikantnější patří v překladu třeba losos musí být namočen ve wasabi, nebo jméno jako sexy losos, lososový princ, smažená rýže s lososem, nebo 5 lidí dokonce požádalo o změnu jména dnes 5 lososů a 6 dalších zítra. Je velmi zajímavé, co udělají lidé jen proto, aby dostali jídlo zdarma. Restaurace Ankido Sushiro se stala díky této promo akci neskutečně populární. A to díky veškeré pozornosti, kterou dostala. Ostatně tady platí víc než kdy jindy pravidlo, že špatná reklama neexistuje. A tahle reklama byla podle mě tou nejlepší a téměř zadarmo. O šílenství se změnou jména psaly všechny noviny, zmínka se objevila i v hlavních televizních zprávách a sociální sítě byly touto raritou doslova zaplaveny. V jednom z rozhovorů uvedl majitel restaurace, že denně přijímají více než 200 objednávek jídla, což je velmi obdivuhodný počet a je to známka, že se podniku velmi daří. Věřte nebo ne, tajvanští občané, kteří si změnili jména svého rozhodnutí, nelitují. Jeden vítěz, muž, který si změnil jméno na výbušný, dobře vypadající losos, říká, že se mu toto jméno neskutečně líbí a svou výhru si naplno užívá. Za jediný den on a jeho přátelé snědli sushi v hodnotě přes 250 amerických dolarů. A co lidé, kteří nevyhráli, ani ti své změny jména nelitují. Jedna dívka uvedla, že si se svými 2 přáteli změnila jméno na losos a cítí se tak k sobě blíž. Dívka se v současné době jmenuje Salmon Tung. A co vy? Jak by vypadalo vaše jméno s příjmením, pokud byste si ho změnili? Nevzniklo by něco vtipného? Dejte nám vědět do komentářů, jestli byste si nechali změnit své rodné jméno za jídlo zdarma či jinou odměnu. Je fakt, že jídlo zdarma velmi uleví vašemu rozpočtu, ale každý se všeho za chvíli přejí. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo,
Dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.